Тьма, тьма. Světlo! Proč? Neodepisuješ! Na Facebooku! To je otázka, která mi asi brzo rozseká celý Facebook. Hrozně teďkon často se mi stává, že mi píše fakt hodně lidí. A prostě nestíhám odepisovat a vlastně ani prostě se k tomu dostanu, k tomu tématu, proč vlastně neodepisu na Facebook. Je to úplně jednoduchý. Vlastně stručně řečeno, chci to tady jen takovou řešit, aby to nemusel každému psát do chatu, ať se to prostě nějaká natočí video, protože to udělají prostě všichni. Když mě napíše za den třeba, já nevím, 20 lidí, ahoj, jak se máš, nebo ahoj, co děláš, nebo já nevím, jakkoliv prostě, tak já prostě fakt nemám jakoby, ne že bych neměl čas třeba, ale prostě vážím si fanoušků, to jo, ale prostě nemám potřebu si s nima psát jako s normálním kamarádem, když se s ním třeba vůbec neznám, chápete to? Nechci, aby se to bylo nějak špatně, ale fanoušek je fanoušek a prostě kamarád je kamarád, s kterým se prostě můžu popsat. Vůbec třeba mi nevadí, když mi třeba někdo napíše nějaký fanoušek, chce se třeba něco zeptat, tak já mu prostě normálně odpovím. Nejsem prostě jeden z těch youtuberů, který prostě ani na tohle nevodepisuju. OK, možná je to tím, že ještě nemám tolik tý populace nebo tolik těch fanoušku, dá se říct, že nemám až tak zaspamovat ten Facebook asi jako ostatní třeba Kogo. Ten si myslím, že ani nemůže odepisovat na takový klasický otázky, na který by třeba mohl odpovědět. Ale prostě na to nemůže stihnout, protože to má třeba spam 2000 lidí na Facebooku. Ale určitě vám dovolím potvrdit, že já prostě jsem jeden z těch youtuberů, který rádi odpovědí na každou normální otázku, kterou mi dáte na Facebooku. Ale sakra, nebudu odpovídat na prostě otázku ahoj, jak se máš. Protože to je prostě, já bych odepsal a potom by to potom pokračoval, a co děláš, přijedeš sem a pojedeš sem a chtěl bych tohle a půjdem tamhle a potom uděláme tohle. Víte, jak to myslím. Nechci, abyste byli nějak smutný, prostě určitě napište otázku nebo se to zeptejte, nebo jakoukoliv normální prostě věc se zeptejte. Odepíšu, víte, že odepisu, hodně lidí to ví. I pod komentář na YouTube, zatím odepíšu, dokud tam nemám více jak 100 komentářů, tak prostě to čekuju. Ale nechci, aby se prostě tohle to věděli, takhle to prostě je a bude. Nedá se to stíhat. Taky když jsem ještě netočil na YouTube, tak jsem chtěl, aby mi nějaký youtuber odepsal. Byl jsem naštvaný úplně, když jsem mu napsal ahoj, jak se máš? A on tam zobrazil. Hej, zobrazeno. Fakt pěkný. Byl jsem nasraný. Já vás chápu, OK, chápu vás. A zase, když se na to zeptáte, tak vám odepíšu, chápete to. Teď už vím, jaký to je, prostě nedá se na to odepisovat, protože potom vám nejhorší na tom je, že oni prostě ty lidi potom začnou psát i druhý den a potom další den. Takže já nemůžu odepisovat, protože jinak se prostě toho nezbavím a měl bych zaspomínat celý Facebook, musel bych si založit nový Facebook jenom pro své přátelé. A to zase nechci, protože bych s vámi nebyl tolik v kontaktu. No a prostě tak. Myslím, že to nemusíme nějak rozebírat dál. Pochopili jste to. Určitě se mi na to zeptejte, pokud budete chtít, ale napište mi ahoj, jak se máš. Jo, pokud mě neznáte osobně. Pokud jsme se třeba viděli, OK, můžete mi napsat, napíšem si a domluvíme se třeba. Takže jo, asi to je všecko. Strašně vám chci taky poděkovat teďkon za ty úspěchy prostě u těch minulých videí. Ty komentáře mě neskutečně pozbuzují a prostě vidět, že ta hashtag Jenny Screw je tady a že jste se připojili a že se to chytlo. Takže děkuju vám moc, se superový, mám vás rád. Ještě se víc miluji vás, ale to ještě ne. Uvidíme se někdy a zatím čau.